Too big show. Não está aqui o muito. Aí, Slow, até que pode. Não, what the fuck, dá várias em mala. Não vai ser daqui, né? Que sonava aqui, mas vou estar aqui. Não, não tem nada de pin the killer, ó. Some delicates aqui, hein? Ah, dude. Aqui um bits na grava, acho. I'm taking you with me. Don't upset your eyes, though. Let me melt. Yeah, sometimes you're playing him, and I'm pin the kill as point. In the kill. So, how are things? Yeah, huh? This is not a joke, and I have to come in here. Stand.
tak střelil. Kde jsi? Zadní mě. Chci aspoň pin do kill. A už jsem jim vzal. Dělat s těma skvělým krem, ale... Ale hoříš. Potřebuji sundat shield. Dobrý. No, sleduj to, když jsem on fire. Turety tamte. Asi. No, takhle to dopo už asi. To spíš ty turety. No a jim toho moc neudělám, já mám teď konazní věci, aha. K tomu tady mám nějakýho sajka. Hledáme si souboj sajka, teď sajka. Dostávám hrozné kotro. Vodníčo, nevím. Nevím vůbec. Aha. Já když jsem on fire, když hořím, tak dávám, tak za mě lítají ohnivý kulky, který hledají nepřátele.
No a díky tomu, že nějaká moje takovou našla nějakýho nepřítele, který dohořel, jak jsem umřel, jsem se zvedl. Jo, tam zlejtá, tam zaběhne. Au. Tam to neskýhne. A tu mám goliáše, který ho to asi nedám. A tomu se musím dát hlavu dynamitem. I'm taking you with me! To je možná teď konce schytal mým granátem. Nic, infinita zapálit. A pak to půjde. Jo, ty máš shield. Tak si hoř to. Dobrý, když jeho nikdo nesundá. Cože? Jeho nikdo sundá. A máš ještě nějaký granáty nebo něco? To je divný. Takže on padl, že jo? Mě rozvednou. Tak nevím, kdo ho zabil. Když jsem rangeovaný, tak jo, ale nebyl u toho žádný jiný. Nic, já tu důvod bouchnout, zkusit, ať nám tady přestanou lítat ty buzárdi. Aspoň mám pocit, že potom přestanou. Jo. Já mám infinitku. Jo, ale tak já, jak mi to zvedá ten burn damage, že jo? A... Já jsem si chtěl tady rozdat jakože na milíčko, že se mi to asi nemá moc helpí. Co? Jsem dole. Tak já už nepotřebuji dorazit. Ale už hoří. A? Dorazí, že on mi hoří.
Hrvat. Aha. Nevím. Pod výtahem. Tak na mě počkej. Jo. Hej, ale bachovní si tady resli. A ty jsi ho dorazil tam toho, že jo? Dík, no, protože mě by healnul. Já dávám overkill damage na health. Mě to healuje, víš? A tím mě teď konsumdal. Když mě konsumdal, tak mě to dohýval doplně.
Seš tam? Jsem si taky odskočil, když už jsi byl. Ty a mě něco nám dalo? To jsi byl ty? Ty hade. Něco jiného, když já tím healím, ale takhle střílet do kamarádů. A vůbec fuj, no. Tak. Škoda, že jsem ještě nespal, že? Ty máš taky štít, tak který z vás nemá? Já bych mohl teoreticky toho malýho naučit pesu. Jo, zabilo ho to. Vy seš, já tě nevidím. Jo. Já jsem si říkal, že bych tě zvedl, ale... Aha, a teď mi něco sundalo, ani nevím co. Já jsem zabil granátem, co za mě padlo. Ne, stačilo vyjet. No barbecue till I say there's a barbecue. Dalšího načatýho, jestli neodhoří, to jako neskoro bude. Co máš za šíl? Možná, no. Kde je? Ty červené tečky. Jsou pod nám.
Jo. To nemohl si jít na druhou stranu, když vidíš, že sem běžím já, ne? Stačilo jsem dát ty pěšáky, ty nám dávali nejvíc, ty buzárky už pak. Ty buzárky už pak byly v celku jednoduchý. Relativně. Tak jsem za půlpou, těsně. Oba jsme zatím dostali jenom level. Jsme měli oba 46. No, chvilku, no, ale tak jako to se srovnalo, že jo. Ale někdo volá, počkej. No, vše. Ahoj. No. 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 Teoreticky měli, no. To asi jo. Jo, to je o víkendu nebo ne? O víkendu mám volno, no. To volno mám, no.